Po 20 minutách nastavení opravdu můžeme začít, nekecám. Ale počkej, to jako, jak mám říct, no čau. Tak jo. I mean, why not? Já nevím, pozdrav si, jak chceš. A čau! A já, no, čau. Takže já vás vítám v dalšího videa a dneska tady máme videjko ohledně aktualizací a mám tady hosta Adu. No, čau. Já se omlouvám, my jsme trošičku unavený po dnešním dnu náročným. Každopádně, chtěli jsme se společně podívat na tyhle úžasné aktualizace. Vzali jsme si tady ten super balonek, který dělá strašně divné věci. A nevím, jako jestli to... Počkej, čekám. Koukáš se na mě? Díváš Koukám se? Na to. Ano, dívám se. Sežíš se, že se na mě díváš? No ano, ano, jsem se naprosto jistá. Jsi ready? Naprosto. Jak nikdy? A proč já nemám? Proč já nemám? No, protože to prostě má jenom vyvolení, díky. Ty jsi se už koupila v nějakém krámku, že jo? Nekoupila moje, s 5 minutama jsem se logala do téhle hry. Aha, dobře. Každopádně, nejhlavnější... Počkej, předtím než ti řeknu, než se tam portnem. Tak je to takovej ten klasický pojad, když přijdeš na střední školu a vidíš tam prostě třeba na obchodní akademii a vidíš tam ty holky. To poznáš prostě. Myslíš, že to, jak ten se ty růžovej? Ne, no. Ono spíš jakoby všichni vypadají úplně stejně. Aha. Jo, aha. Ty tam to vyspojeroval. Říkám, tak když přijdeš na střední školu a všechny holky mají takzvaně styl, to rovná se, mají Air Forcey, černé džíny, bílé tričko Levi's a koženou bundičku. Understandable. Dobrý, tak jdeme se na ně taky podívat jako správný holky, I guess. Did you just assume my gender in 2021? Pardon, už nemluvím. Já jsem bojová helikoptéra. Nejhlavnější věc těchto aktualizací, narození nových Saska, jelikož slaví 10. rok, tak nám dali koně zdarma, což jsem nečekala, že se někdy jako na Sasku stane. Takže pojďme se na to podívat. On by ho měl mít Gary, nebo jak on se jmenuje. Ale tady je ten že... týpek. Kam leze? Já nevím, ale každopádně se mi to tady trošku jako seká. Takže tady nazdar, pane Gary. Tak, pokecáme. Je ty. Ježíš, ten je roztomilý. A to je jako ten Wild Horse? Yep. To ještě nemám. Já si můžu vybrat jméno. A věděla jsi o tom, že můžeš mít jméno tvořené už jenom z jednoho slova? Jo, to mi říkala kámoška. No, takže já mu dám jméno A. To neuděláš. Sáska? To ne, ne, ano. Pořádně, on má nějaký ty ornamenty na přední straně toho čumáčku. Takže tam... Jo. Však to jsou ty značky těch Soul Riderů, ne? Yes. 1 hour later. Fantasy GIF. Let's go, kámo, výborně, mám to. Je to hrozný, ale už prostě... No, nevím. Jde to. Vlastně je to úplně hrozný. So, let's go. Ježiš, ono to zývá, to je roztomilý. Ono to má fialový očíčka. No a to počkej, až vidíš, jak chodí. To je roztomilý. Jinak toho koně se vybírali, myslím, že hráči. Já vím, já jsem tomu taky pomáhala. Jo? Já jsem tohle teda jako... Se zapojovala. Ale... Ježiš, ty znaky úplně na to, ježiš, to je strašně roztomiloučký. Tak jdeme se na něj nasednout. Ježiš, jak to chodí. Ježiš, jak to skáče, co to je? Let's go. Tu čekám na tě, babonka. To už vycházím. Aby som ti vyprášila kožuch. Dobra. No čau. Jak ty se fakt pojmenoval A? Koukaj, jak kluše. Já klušu. To je úplně jak stavě. Jo, to vypadá jak no. Osel ze Šreka. No, tak jo, já klušu. Tak jo. To mají i Wild Horsey, takhle ty kroky. Já podle mě nevím. Nevím, jak se to přepíná. Ježiš. Ale on asi nemění barvu. Ne. No ale tak ten běh je hrozný, kámo, co to je? Vypadá, kdyby to bylo tam navíc.
Mají bude dát 5 korun a pak mi pošleš hromadný donate, až to bude nad kilo. A jo, počkej. Ale ne, když je to hezký. Jo. Jú. Počkej, jak se vzpíná. To je hřího. Aha, on dělá to. Bžundo. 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 Jak se jmenuje? Ježiš, jak to zastavuje, to je roztomilý. Ta hříva teda si myslím, že podle mě jako až zbytečně moc kolikrát skáče, třeba při tom zvednutí jako úplně odstřelí někam, jak kdyby, že kdyby na někdo flusnul. Ale jak zastaví, tak je to roztomilý, jak ještě tam zase. Se nejvíc teda líbí ten klus jednoznačně. Děkuji. Já lošu. Ale jo, je to povedený kůň. Je to krásný. Líbí se mi, jak propracovali ten ocas dvojbarevný, že tam jde fakt vidět, že ty pramínky jsou jednotlivě oddělený a není to prostě pet. Yes, prosím. A celkově jsem ráda, že hráči teda jako vybrali to zbarvení takhle, protože černá barva jako si myslím, že nepokazí nic a ty bílý detaily jsou úplně bombový. Jo, vypadal výborně, no. A ty znaky jako těch. Mě by zajímalo, asi podle mě, když si toho koně nevyzvedneš teďkon, tak podle mě ho už nikdy mít nebudeš. Víš? Jo, to je to určitě, no. To bude podle mě potom jako nejzácnější kůň. Jako teď ho bude mít každej, že jo? Ale nový hráči, který pak přijdu, tak podle mě ho mít už možná nebudou. Jako jedna z nejvíc raritních věcí je momentálně starý Fjord, anebo starý Freeze, že jo? Mám obojí heď. Ne, asi. Tak pojďme se vrátit do toho Morlandu a podívat se, co tam je. Yep. Každopádně koník palec nahoru, ten se mi moc líbí. Approved. Dávám tomu 9 z 10 zmrzlin. Výborně. Nepočkej, já mám to. Koukej na mě, mě se to bude pohodit. Jsi ready jak nikdy? Jeee, čepeček. Roztomilý. Ježiš, to je fakt divný, jak tady všichni mají stejný okolně. No právě. A za druhou stranu, když si to uvědomíš, tak už je to... 10 let, co prostě... Člověk hrál tady tu hru. No jako ono. To je hrozný. Taky ono něco odklikáš a pak sbíráš zase ty zlatý podkovičice. Jo, ale to vyplatí se to vůbec? Já nevím. Hele, Happy Birthday tady za náhodný. To bude zase ten set, podle mě. Já jsem to upřímně nikdy tady jako v tom nedozbíl. Obchůdku, ale tak to je úplně extrém. Kde seš? Jseš tu někde? Je. Jo, vedle. Jo, koukáš se na mě? Ano, koukám. Koukáš se mi do očí přímo? No, teď už jo. Ježiš, to je strašný. Dobrý, já myslím, že je úspěch. Dobrý, výborný, narozeniny, děkuju. No, jako já co můžu říct, tak ten set růžový je něco naprosto úžasného pro mě, protože já rozhodně miluju růžovou, takže úplně přesně. Mám to jako úplně stejně, ale víš co na druhou stranu mě, z čeho jsem happy? Z čeho? To je úplně ten starý design těch z prvních narozenin. Jo, to jsem teď chtěla říct, no, že oni to schválně jako takhle přidávali. Což já si koupím jenom to tričko, jenom kvůli tomu, abych to prostě měla do sbírky, jelikož mám trička prostě od prvních sosov narozenin prostě do tady těch a... Hele, no to, že já čičinky nemusím, tak tohle to je docela rozhodný. To je mega hezká, ona tam má nějaký ten. Fuj, co to má, ten kuň má hřívu? Tady já tu. Ano, má hřívu, ano. Víš co, tu lví hřívu, koukej na to, on vypadá jak ostnatý dráp. No právě proto jsem se chtěla podívat, jo, na no, tak tu hřívy. Se půjdem podívat. Já si tu kočičku asi koupím, já stejně nevím, co se sece, tak koupím kočičku. Já teda jsem si nevzala žádný bag, takže... Takže obětuju tady 1500 za růžovej. Aby jsme měli kočičku. Ta kočička je fakt ale hezká, tam má srdíčko na hlavě. Má hlavně hezký očka. Protože kočky fakt nemusím, tak... On vypadá jak dědek, ten kůň. A tady asi tím pádem už nic není, tady si můžeš maximálně dát dort, zatančit si tam něco. Tady můžeš pouštět ohňostroje, můžeš si tady koupit chálky. Taková klasika, no. Takže tam taková celá... klasička. Tady nějaký závod by tady měl být potom. A snad, pokud se nepletu, tak oni možná fakt jako nebudou přidávat, až potom, ne? Já netuším vůbec. Jo, no, not bad. Jde to. Taková ta klasička, no. Ale jo, jako největší wow je samozřejmě asi ten koník. No, s tím, že se konečně vytáhli, protože kolikrát na ty narozeniny nedávali potom už ani ty sece, jestli se nepletu. Víš, že oni dávali to... teďka sece?
No, ne, ale že když si dávali vždycky narozeniny, kolik bylo let, tak tolik srdce. Yep. No a to potom nedělali, myslím. Že ani no, oni to dělali snad do třetích narozenin to dávali. Tak to protože pak už se jim asi úplně nechtělo dávat, no, 400 starkonů jen tak. Asi jo, no. Tak se půjdeme ještě podívat na ty hřívy, protože tady si můžeš... Oh, ten kuč si může lehnout, jak si lehnu s tím koněm? Aha, mezerníka, Esko, sorry. Skemuju tě. A, mezerník stačí. Aha. Ježiš, to je hrozně milý. A já sedím, to je nejlepší věc na světě. Kámo, víš, co bych za tohle dala, když jsme hráli ty RPčko. Teda, no. Jako extrémně. Čau. Mě zajímá, jaké ten kuň má samostatně animace bez jezdce, na to se jdu podívat. Takhle se oklepává. Proč on nemůže jako ležet díl? Proč nemůže ležet dokovat, ho nepostavím? Podle mě to musíš držet možná. Mhm, okej, okay, zkusíme. Zkus to, nevím, jako možná kecám, ale podle mě by to dávalo smysl. Ne, on se zvedne, tak já nevím. Kdo by věděl, tak nebo jestli je ta možnost, tak určitě dejte vědět v komentářích. No, tak se pojďme podívat ještě na ty hřívy, tady na Stívku. Proč já jsem... A tak co ležíš? Může se točit třeba. On se točí! Když si koukneš ze zhora, tak ta hříva vypadá jak medúza. Jak medúza, ne asi. To je divný, no. Ta hříva jako se za mě až moc hejbe kolikrát, ale jinak je to určitě hrozně super. Jo, počkej, kam jedu. Ježiši, chudák koník. Ježiši. Jako ty bobánky ještě tak nějak jako jdou, ale mě prostě vždycky štvalo, že jakmile si dáš bobánek, tak ti to úplně zničí ten ocas. Ocas, no. To mě vždycky strašně štvalo. Ježiš, jinak ten kuň potom vypadá jak dědek. Ježiš, ty s ním můžeš udělat úplně Liona. Já to říkám, že týpek je lev prostě. Ale mě se, možná se mi nejvíc ze všech líbí úplně ta poslední, že to má takové hravé, tu hřívu. Jo, to je pravda, no. Ale stejně ten originál. Ježíš, to co jo. Udělali, když si dáš tu třetí od konce, tak co to má s tím ocáskem, to je, kdyby byl nějaký drak. Ukáž? Má takovou a jo. Prachovku. Chudá. A to vypadá a to vypadá... Čekej. To vypadá hodně zajímavě, každopádně. Tak já vám děkuju, že jste se na tohle video podívali, doufám, že se vám líbilo. Děkuju, že tady se mnou byla Ada. No ne, asi. Doufám, že se vám líbí koníci, protože nám jo. A snad si uslyšíme u dalšího videa a zatím čus. Naschledanou.